To je divný. Ty jo, šíp. No, to je dobrý, tak tohle to tam dávat asi nebudem, ne? No, tak ahoj, já jsem admin Raketoplan, designer. A tímhle bych vás chtěl seznámit stručně s vývojářskou historií našeho serveru, serveru EPES, na kterém nejspíš hrajete, nebo hrát budete, nebo jste hráli a znovu hrát budete. A nebo hrajete a už nikdy nepřestanete. Tak. Takže s tou historií. Takže Větrov je taková základna pro většinu hráčů. Chtěli jsme, aby si hráči mohli své domy stavět hnedka u města, u centra, proto je řada vašich domů blízko centra a v podstatě už ani ne tolik blízko centra, už se to roztáhlo docela dost daleko od centra. Tak mou prací bylo zejména tvorba Tortugy, následně pouštního města, hradu hradu u Větrova, pouštního města, ty Tortugy, jak jsem říkal, a v podstatě velké části Větrova. Následně to, co jsem já vytvořil, bylo zalidněno NPC od EPS, který se stará o funkční stránku hry zejména. Já se v poslední době nestarám téměř o nic, jelikož mi na to nezbývá čas, proto taky bývám považován za nejméně viditelného člena adminského týmu. Někteří helpři mě vůbec neznají, v životě mě na serveru neviděli, ale tak to nevadí. Nikdo neřekl, že mě musí vidět furt, nebo vůbec někdy. No a teďka bych vás rád seznámil s Tortugou, která byla vytvořena zejména pro funkční část hry. Byla to jedna z možností cílů hry, možnosti dobrodružství, cesta do Tortugy, která je značně dlouhá, proto je lepší se tam warpnout pomocí warpu, anebo na draku, ale to se podaří jenom těm, co mají zakoupeno VIP, které není vůbec drahé, takže je VIP stále dost. VIP je jinak využíváno pro splácení serveru a jeho provozu. Nejedná se o velké částky, není to nic velkého, takže se tím nedá vydělat, ale pro zábavu je to super věc, doporučuji. No. Takže Tortuga. Tortuga byla původně jenom tahle velká věž, kterou jsem si stavil kostičku po kostičce, jelikož jsem nechtěl používat Word Edit. Stejná celá Tortuga, jakožto všechny stavby mnou postavené. Potom, co jsem postavil věž, se rozhodlo, že by nebylo od věci zde postavit hrad. No a když už jsem postavil hrad, tak jsem postavil most. Další věž. No a aby to tady nebylo takové osamocené, bezvýznamné, bezúčelové, tak jsem přistavil celé město, mola, lodičky a hráze. Ve městě najdete plno NPC, určitě zde najdete i nějaké poklady. Tak, zde je pevnost, kde se nachází taky spousta zajímavých věcí, spousta pokladů a různých cenosti. Samozřejmě není to zde úplně zdarma, musíte porazit stráže a spoustu havěti, která tam není. No, toto je práce přímo EPSE. Toto bylo stavěno zároveň s Tortugou,
až po dostavění jsme přišli na to, že to je kousek od sebe. Tudíž nás to šokovalo, protože jsme se k sobě teleportovali celou dobu. A nevěděli jsme, že jsme vedle sebe. No a to už je jiná historie, že jo. Camelot, moc povedené město. Tvorba přímo epese. A Takala. Taky tam dělal Takal, aby jsme ho nepomluvili. Zde je hrad, který také slouží jako herní nástroj. Spousta zajímavých věcí se dá zde najít. Ale musíte navštívit a projít náš labirint, který se nachází uvnitř. A nechám pouze na vás, abyste se na něj šli kouknout. Tak a nyní se vypravíme do Chiméry, tam jsem teda v životě nebyl jako hráč. Není to taky moje práce. Je to práce hráče Sub-Zero. Zero. Kterýmu se to vyloženě povedlo. Dalo to určitě dost práce. Ale zajímavé. Bych někomu nekřivdil, tak tyto panáci, tyto 50-metrový sochy jsou prací velectěného epese. Takže jo, no, takže nevím. To prostě je to zajímavé. Zajímavé město, zajímavě pořešené, ještě zajímavěji udělané. A určitě náročně, já o tom vím svý. Muselo to trvat strašně dlouho a strašně moc dlouho. Člověk musel strávit počítače, než tohoto postavil. No, a co bych vám tak k tomu řekl ještě. Jedná se o PvP svět, kde spolu válčí jednotlivé frakce. Způsob, jak se dostat do frakcí, jistě znáte. Je to úplně jednoduché a pro ty, co nevědí, se jistě spoustu potřebných věcí dozvědí na našich stránkách. Říkám, to bude takový průšvih, jestli to nevymažeš. Ne, tak zase na druhou stranu, zase musíme trošku udělat radost a srandu sami za sebe. No, to je jedno, nesmysl. No. Jo, a ty si pamatuj, že já jsem raketoplán. Ty si to pamatuj taky, rybo. Jo, ty jsi rybár. Aha, no tak rybár, no. No, tak, tohleto je maják, který prostě, dejme tomu, že Takal rozgrifoval. A snad se mi to zdá, nebo ho ještě nespravil. Za celou existenci serveru? No jo. No, dřív tady bejvávala voda. Už tu není. Dřív tady bejvávala voda. Je tady nějaký barák. Nesmí se dotknout majitele. Ale tohle to je zajímavé. Nic to nedělá. Nebo to rozsvítilo něco. Aha, no tak to je velmi propracované. Ty jsi majitel? Tam jdeš? Tak se měj. Sklad super shopu, no, super. Super, se nevědu do jedné dveří. Je to super, moc hezký stavby, sice hranatý, ale tak to je celý server. No, jinak, tamhle je Milon, taky velký, to teda nevím, kdo to postavil. Je hranatý. A to jsou takový ty postřehy, který já jako nevím, no, proč bych je tam říkal, ty.